narazíte na jeden z těch, na jednu z těch dvou žíněnek. A můžete se chytat, ale jenom pod pasem. Ukažte mi, kde je pas. Můžete chytat jenom pod pasem. Hele, já vám řeknu. Zatímco fotbal má 38 pravidel, rugby má jenom 4. Pravidlo číslo 1 je položit body. Pravidlo číslo 2 je, že když spadneme na zem, musíme dát balón pryč, nesmí hrát. A ostatní zatím nepotřebujete. Takže připravit, pozor, motor, hrajte, hraj, jede. Pust balón, jsi na zemi, pust balón. Stop, ty se jmenuješ jak? Lukine, byl jsi na zemi, ano nebo ne? A hrál jsi? Hrál jsi, takže nesmíš hrát. Ne, dejte mi balón. Ano, můžete si přihrávat. Šok, jedem, jedna řada, druhá řada. Co? Můžu se vytrhávat na všechny. Ano, pokud stojíš, tak ano. Modrá řada, hej, tady modrá řada. Tady je červená řada. Připravit. Ne, pojďte být. Ty provinil, nebo kdo provinil? Ty jsi hrál balón, když byl na zemi. Jak jsme spadli na zem, jste proti balónu nechal hovek. Máte mě zlincajte. Hele, díky, to je jednoduchý. Fotbal 38 pravidel, rugby 4. Bručte, nevěřte se na to, pojďte se postavit sem a pojďte koukat, ale na to se nevěřte, to se propadnete. Tam stojí ty, tam stojí ty. Jdem. Vem, Míšo, jo, tak je jenom. A zaberte a zatlačte. Stop. Pravidlo číslo 3, to jsem vám říkal na začátku, kde se smí skládat jenom pod pasem, aby všichni také jste nahoře. Takže kol vidíme, že bere nahoře, no. Jde tamhle. Do branky. Branka, trestná lavice. Připravit. Jedem dvě hajny. Motor! Makáme! Hrem! Jenom za sporek! Hraj! Jenom za sporek! Přihrávej taky! Výborně! Moment! Já se poradím s rozhodčíma. Body neplatí. Takže body neplatí, protože my to musíme pokládat na žiněnku, i kvůli bezpečnosti. A jak to bylo hezký. Takže připravit. Motor, teď. Pořádně, šlapu. Vem, na zemi se to nesmí, jedem. Pod pasem. Pod pasem. Pod pasem, hrajem. Tak hrajem dál, hrajem. Pod pasem. Hrajem dál, hrajem. Hraj. Tady, jak se jmenuješ? Lukáš dal první svoji pětku v životě. Co pak jinou? Když byl na zemi, tak držel míč a on ho předal svému kamarádovi. Ale to bylo, když upad, tak ho předal. To je v pořádku. Jo? Ale hned musíte ten balón dát pryč. Jeden. Oranžová, modrá. Vypravit. Motor. Hrajem. Hezky, pojď. Výborně. Moment. Chci záznam kamery. Chci se poradit tady. Ukaž kameru.